Vidíte pozůstatky pevnostní hradby, hradby, která vlastně oddělovala pevnost od hradebního příkopu, a odkrýváme tady dochovaný povrch stavební konstrukce, která sestává z čelní zdi před příkopem a z kolmých pilířů, které byly zaklenuty jednoduchými valenými klenbami, a ty tvořily armování nebo zpevnění vlastně té samotné hradby toho valu. To, co vidíme, se zachovalo šťastnou shodou okolností, protože až po úroveň těch kleneb byla hradba zbourána na konci 19. století, ale naštěstí ne zcela, ale dochovala se zhruba do polovičky své výšky. Takže vlastně ještě několik metrů pod námi právě pokračuje ta hradební zeď a hluboko pod námi je i dno toho bývalého pevnostního příkopu. Hradecká pevnost se stavěla v takových dvou hlavních fázích. Ta první fáze, kdy vznikla pevnost takzvaná zemní, kdy ty valy byly nasypány z líny, tak ta byla stavěna od roku 1766, ale ta druhá fáze, kdy vlastně došlo k obezdění, nebo kdy došlo ke zpevnění těch valů s jinými konstrukcemi a také i k výstavbě kasáren, tak ta započala vlastně v první polovině nebo na počátku 80. let 18. století. Většinou se uvádí, že to bylo kolem roku 1780. To, co vidíte, tak budou moci spatřit návštěvníci naší přístavby nebo zrekonstruované budovy, protože tyto pozůstatky budou zachovány, zakonzervovány a prezentovány v podlaze nebo v polosuterénu budoucí přístavby. Takže budou vlastně tvořit součást muzejního areálu.